Vítám vás u nového videa. V dnešním videu si otestujeme Explosive Ball od Klásko za 79 Kč naší drogerii. Je to novější, mělo by to být dvojitý efekt. Jak jsem říkal, 45 gramů slože, 15 gramů 1, takže si to můžeme jít otestovat, no. Vypadá to jako větší trekkingový míček, když to rozbalíme z toho papíru. No a jdeme na odpal. Takže no, tak jak bys to tati ohodnotil, no? 80. Já si myslím, že ty Explosive Ball jsou zatím nejlepší pyrotechnika kategorie F2, co jsme natáčeli. Protože ještě někdy jsme neměli tak silného, takže 8 z 10 a já se loučím a u nového videa se zase loučím. Ahoj.